Tak, dobrý den, já vás zdravím všechny srdečně. Dneska jedu do Olomouce. Jedu tam přebrat stavbu hotovou. Hlídal jsem tam stavbu takzvaně na dálku. A hodně lidí z vás teda, což je velice zajímavý, tak hodně lidí z vás mě furt bombarduje prostě zprávama a pomalu mi vyčítá, že já tam prostě nedám na ty stránky, že tam nedám prostě nějakou pěknou normální práci, jo. To jako tam čtu furt, ale prostě ono bohužel v dnešní době při té práci takovou, jakou dělám, tam toho ani moc normálního dávat nejde, no. Je pravda ta, že teďko jsem teda dostal od pána tady v Olomouci, což je ode mě nějakých 250 km, třeba jsem dostal dozorovat stavbu na rodinném domě, střechu teda, na rodinném domě. No hele, a ta střecha prostě stojí třeba někde, je tam nadkrokevní izolace silná, tam 250 mm mají a má tam super materiály ten chlap nandaný teda, takže to bude docela, jako teda řeknu, zajímavost velká. No a jsem na to zvědavý, jak to dopadlo. Podle fotek si myslím, že konečně teďko vám budu moct představit teda jednu z normálních firem. Jo, si myslím. Konečně splním to vaše očekávání a ty tužby, které mi píšete, tam něco dám, tak si myslím, že tenhlekrát vám budu moct dát tady opravdu teda top firmu, si myslím. Podle toho, co jsem viděl, vypadá to fakt nádherně. Takže uvidíme. No, necháme se překvapit a jakmile dorazím, prohlídnu, nafotím, něco natočím třeba a vozu se zpátky, abyste to měli hezky pěkně, abyste to měli pěkně na prohlídku, abyste to krásně viděli. Takže zatím se mějte, budeme vidět, za chviličku tam budu, no.
Tak, přátelé, jedu domů, byl jsem teda za městem Olomouc, jak jsem v Olomouci, kousek za městem Olomouc, byl jsem tam na tom rodinném domku, jak jsem vám říkal, tak jsem to všechno schlídnul teda, byl jsem tam na předání, aby jsme to předali s tou firmou. Doufám, že jste se napásli teda, že jste viděli ty krásné fotky a že jste to viděli, jak ty chlapi to dělali, jo. Já teda chci říct, samozřejmě závěrem tohohle toho je to, že ty chlapi, jak investor, musím zdůraznit, investor toho rodinného domu, ten mě děsně bavil teda, jo. Ten mě děsně bavil, protože do tohohle toho celého vstupoval s tím, že mi řekl, hele, pane Kučero, já potřebuji udělat dobrou střechu, drahou střechu, ale dobrou střechu a nechci to předělávat. Nechci to už předělávat. Chci, aby to bylo prostě jednou provždy, nebo jak se říká, jak říkám já, prostě na první dobrou, ať se k tomu nevracíme. Jo. Takže musím říct teda, že investor přistupoval fakt super, protože samozřejmě to stojí nějaký moje peníze, nějaký můj čas, když jsem to hlídal na dálku. Ale musím říct, že vůbec neudělal špatně a ono vůbec, jakoby i tu firmu, tu on si vybíral sám, já jsem firmu nevybíral žádnou. To on si vybral firmu sám. A musím říct, že si vybral firmu teda jako suprovou, jo. Je to, můžu klidně říct asi, to není žádný problém, je to prostě firma tady od někud z Moravy, od hranic, nevím přesně, odkud ty chlapi jsou. Nějaký pan Zábranský a musím říct, že ten i jeho kolega mě neskutečně bavili, ale fakt, jako, opravdu. Ty tam odvedli tak špičkovou práci, že takovýhle věci bych rád viděl opravdu furt, každý den. A ne, abych se toulal po těch sračkách, co na mě čekají kde prostě. Takže za tohle to pánům teda zvedám palec nahoru a patří jim teda opravdu velký dík, jo. To je jako úplně fakt neskutečně. Za prvý tam použili samý topový materiály, jo. Opravdu se k tomu věnovali s investorem, dávali dohromady, hele. Já když jsem tam přijel prvně, když jsem tam měl s nima schůzku, sešel jsem se tam s nima, tak jsme na to koukali, co tam vlastně bude a je pravda, že i ten pan Zábranský, pan řemeslník, teda musím říct, pan řemeslník s kolegou tam koukali, investor si připravil teda takovou magnetickou tabuli krásnou, což jste mohli vidět, kde jsme si namalovali nějaký detaily, jak ta střecha bude vypadat, hlavně detaily a tak dále. Pan Zábranský se mi líbil v tom první den, že mi řekl, hele, třeba některý detail vidím prvně, jakoby, což to se samozřejmě může stát, ale mně se hrozně líbilo to, že si s tím absolutně poradili, vůbec neremcal, jestli takhle se to dělá nebo nedělá, no prostě nechal to na odborníkovi a střecha dneska je úplně super, fakt. Takže za mě pecka teda, Morava, hele, Zábranský, doporučuju teda všema desíti, jestli vůbec budou mít čas, ale to je prostě firmička, to vám říkám. A hlavně, co je dobrý, jo, tak oni vysbírali, fakt si vybrali hodně dobrý materiály, jo. Oni teda vybrali teda, on tam má, pán tam má teda nadkrokevku, že jo, to už jsem zmiňoval, takže tam má samozřejmě, co tam má, má tam lepený trámy, jo, má to z lepených trámů krov, teda má to všechno pohledový, má tam OSB desky a má tam veškerý folie, parotěsy a tyhle ty folie použil a vlastně to modrý, co tam vidíte, to na ukončení Delta Liquix všechno použil prostě od Derkna, jo, to je zase, řekněme si to otevřeně, prostě špička mezi foliema dneska a musím říct, že tohle, když jako sledujete, jak ty chlapi to dělají, tak vás to baví, pak je to pěkný, opravdu, to jste mohli vidět sami, takže konečně vám pouštím, teda tady si to můžete prolídnout, prostě fotky, video z toho, jak se to fakt někomu podařilo úplně perfektně a hlavně na první dobrou, takže Derkn, pak tam mají oplechování, mají udělaný z hliníku z prefy, to mě taky baví, super materiály na všechno, krásné záruky, takže paráda. Střešní okna do toho, co si přát víc, přikrytý, hele, taškou z tondachu, prostě hlína, kvalita, já v tom nevidím problém, prostě mě se to líbí. Tahle stavba měla za mě strašný vtip a jsem za to hrozně rád, rád jsem takovouhle stavbu hlídal, opravdu, kéž bych bylo víc, no. Kéž by bylo víc. Ono bohužel není, no. Teď se zase budu řídit někam. Příští týden pojedu zase na nějakou krásu. Mám jet do Kladna, tak na to jsem zvědavej. To zase bude nádhera teda. No vám vlastně musím říct důležitou věc, proč já jsem začal tuhle střechu hlídat vlastně. Já jsem tam k pánovi jel, pán mi volal, že tam má
plochou střechu na garáži, takovou větší garáž má a suchý stání dohromady. A to už jsem taky někam na ty videa dával, prostě o toho Olomouce, jo. A on měl dřív hotovou tuhletu střechu než na tom baráku. A je pravda, že tam se to moc nepovedlo teda dvakrát, jo, opravdu, tam s tím má problémy, jak zhotovitel, tak investor teda vlastně. A to je to, co ho na to přivedlo, protože řekl, že ta střecha na baráku prostě, ta se nemůže opakovat, to se nemůže dělat dvakrát prostě, není možný. Takže, a což má pravdu samozřejmě, tu garáž podcenil, taky se to mohlo udělat jinak, bohužel. Už se stalo, to se nedá nic dělat, takže, ale barák si ohlídal. Takže tak, bych úplně zapomněl tohleto zmínit, jo, což je velice důležitá věc, že se ponaučil garáží a barák se udělal lépe, to tak je, no. Tak jo, takže se mějte, hele, a příště třeba někde u vás, na baráku, nebo u vás ve městě, někde se potkáme. Tak se mějte, čau.